Tak jsme zpátky doma. Teďka už má okno normálně otevřený. Paní veterinářka říkala, že oko vypadá dost blbě, že je možný, že už nějaký vnitřek oka, že leze jako skrz, nebo já nevím, moc to úplně nepochopil, ale prostě nějaká, já nevím, nevyznal se ve oku. Že prostě to má blbý, že to je možná i na vydloubnutí oka. Tak jsem ptala, jak žere tohle, tak jsem říkal, že úplně v pohodě, jenom byla teďka na dietě, že je právě vyzábla. Tak jsem říkal, že byla na dietě kvůli tomu, že měla strajdu, to se spravilo. Tak říkala, že ať jí teďka cpu, co to jde. Takže tady má plnou misku, granulí i toho, toho druhého, no. Dostala nový kapky do oka, dostala nějakou dezinfekci na zadní nohy, že tam má nějaký otlaky, tak prý z ní mám udělat princeznu na hrášku, tak tady dostala všude hadry, aby to měla měkký a čistý. Máma mi dala hromadu hadrů, tak jak to ne, tak to budu měnit dost často, aby to měla co nejčistší. Stejně tak dostala na ty nohy, dostala nějakou vodu nebo nějakou dezinfekci, kterou to mám dvakrát denně čistit. To je další věc a dostala antibiotika a myslím ještě něco na bolest. Tak to jí mám, to se dostala ve stříkačce, že to jí mám nejdřív, ona mi dala stříkačku s jehlou, tak jsem myslel, že jí to budu muset píchat, naštěstí dala druhou stříkačku, do které to mám jakoby přetáhnout a dávat jí to do pusy. Takže to bude taková další věc. Ale za celou dobu, co jsme tam byli, ani nepípla, držela skoro perfektně. I doktorka se divila, no veterinářka. Je úplně v pohodě, akorát jí mám teda už normálně krmit, aby se nažrala. Seno v jeslích, klasika. A tady držet co největší čistotu, aby ty nohy se spravily. A byla zase v pohodě co nejdřív. Tak to jsou asi takové hlavní novinky. Teďka je vidět ta noha. Přitom jsem se snažil, aby tady měla vždycky aspoň nějaký kus sena, kde si může udělat hnízdo, nebo jako aby měla na čem schrápat. A ty nohy takhle jako divně už měla jako fakt dlouho. A přitom všichni ostatní jsou na tom stejně, jako s podestýlkou. A nic se jim nestalo. To jí odloubala ta paní veterinářka. A říkala, že kdyby vydloubnout oko, kdyby to bylo fakt blbý a musel se vydloubnout oko, tak to je z řádu několik tisíc, tak to jsem říkal, že to už je pro mě zbytečný, když to je králik jako na maso, tak jsem říkal, že to už bych jí nechal utratit. Buď bych jí tam nechal píchnout injekce, nebo bych jí prostě zabil tady. A ve čtvrtek jdem na kontrolu, tak snad se to trošku vyléčí. Teďka hlavně si budu muset pamatovat a dodržet, co mi říkala paní veterinářka, aby to všechno bylo v pohodě. Co, chceš tam ještě hadr nějakej pod ty nohy? Neboj. Chceš ty nohy ještě přikrejt? No spíš pod to, abys měla, bys tam měla čistý a měkký asi, že jo? Právě scénu ne, aby tam neměla bordel, takže nějaký, jsem myslel prostě nějaký hadry, mamka mi dala tady pytel hadrů, tak budu to měnit, nevím, co nejčastěji asi, no. Tak takový jsou asi novinky. Nerád bych, já bych jí jako, kdyby to oko se nějak spravilo, že s tím může vydržet, že to není na to, že by to nějak ohrožovalo na životě, tak já bych jí nechal dožít tak, jak je, tak jí udělám nějaký výběh venku a byla na trávě, třeba nějaký posunej kráj, jako ten, jako je chicken tractor, tak prostě rabbits pro králiky. Hrozně, jak na všechno koukám v angličtině, tak je pak pro mě těžký, když to znám jenom v angličtině, to mluvit v češtině. Prostě nějaký takovýhle výběh na trávníku, aby tam mohla být a prostě byla na trávníku, ať tam žere bylinky nebo trávu, jako ona chce. Nějak tak, ona bych ji nechal jako výběh, ale to zase je nějaká liška nebo nějaká, já nevím, kuna, co já vím, by ji určitě zakousla, takže to stejně musí být prostě zadělaný pořádně, aby se tam nedostala nikde. Teďka má taky nějaký, myslím, antibiotika dostala určitě, že dneska nemyslím dávat a myslím, že i něco možná na, jo, dvě injekce, tak ještě na bolest dostala. Ta právě bude dostávat potom taky antibiotika a na bolest. Tak, to má myslím na nějaký, teďka bych nekecal, 3-4 dny myslím, že to je. A to je všechno. Kapky do očí nový, dezinfekce na ty nohy, antibiotika a je fakt hnusný počasí. Antibiotika a proti bolesti, to je všechno. Tak to je novinka, ale doufám, že se to vydrápe a když ne, tak
Hold. Když tady někde udělám křížek. Ne, tady ne, tady udělám už na pozemku, na novém. Bylo by blbý, kdyby se nedožila ani pozemku, trouba. No budu doufat, že to nějak zvládne, přežije, spraví se. Když tak bude jednovoká, protože na to oko už určitě neuvidí. Bude jednovoká, ale taky aspoň udělám nějaký, ať žije normálně nějak. Že to je první král, kterýho jsem si koupil, že tam ty dva jsem dostal od příbuzných. Tak snad se to dostane, no. Tady takovýhle jsou novinky. Jo, nevím, jestli jsem říkal, veterina stála 1010 korun. Čekal jsem to horší. 1010 ještě není tak strašný. Když to není úplně, když králek stál 500, tak to není úplně to, co člověk by chtěl od králeku, co má na maso. Máme jsou šmolové malý. A co je, viděli? Tak jo, tak se mějte a držte palce.